Vítám vás u prvního dílu mého pořadu, do kterého jsem si pozval svého bratra, na kterém vám dneska ukážu matnou pastu, aby měl větší objem, ten vlas lépe držel a přitom to nešlo až tak poznat. Teď půjdeme s bratrem k míse a já mu umyju vlasy. Vlasy máme umyté, vezmeme si pastu, kterou si pořádně vždycky musíš rozetřít v ruce, dokonale, a nebát se toho a aplikovat na pokožku a do všech vlasů. I tady na tyhle ty krátké, které máš v ovocích, potom ten vlas má trošku jiný efekt, kdybys to sem nedal, nebylo by to hezké. Nebojím se toho, pořádně do těch vlasů aplikuji. Vždycky, i když aplikuju jakýkoliv přípravek, tak si to češu ten vlas už do toho tvaru, jak chci odejít a jak si to chci učesat. Dobrý, vezmu si fén. Když máš fén doma, pokud se fénuješ, je fajn mít na ní tady tenhle nástavec, který nám usměrňuje proudění vzduchu, aby nám ten vlas se lépe vyfoukal. Vždycky foukáš po vlase, nikdy ne proti vlasu. Když chceš docílit většího objemu, tak pomocí druhé ruky ten vlas jenom nazvedáváš. V té chvíli uděláš větší objem. Vlastně. A ještě důležitá věc, foukáš zase do tvaru. Nemůžeš foukat proti. Teď jsem ti ukázal kousíček, sledoval si mě, teď ti dám fén a vyzkoušej si to sám. Klidně si s tím nastavcem seď, klidně si s tím nastavcem pohrej, ti opustím. Cítíte dobře, stále koukej, lehce těma rukama nazvedni ten vlas, ať docílíš objemu. Tady vidíš, když tam máš ten nástavec, jak ten vlas se ti krásně tvaruje, jak ty chceš, že není rozlétaný. Vlasy máš vyfoukané, pokud se ti to líbí, je to fajn, ale vždycky můžeš i trošinku si nabrat, ale už malé množství. Do dlaně. Nakonec vždycky. Pořádně rozetřít. Začínám ze zadu. Boky a poté už si lehce dočísneš ten vrch. Pohlídaj si, ať nemáš placku v této části. Tak. Super. A myslím si, že excelentní. Voilà. Těšte se na další díl, ve kterém budu řešit častou problematiku mužů a žen, a to jsou narušené vlasy. Tyhle ty vlasy dáme do pořádku ve 3 krocích. Těším se na vás.